Ahoj Michale. Ahoj. Marketing Miner jako MM, Michal Matuška jako MM, Martin Michálek jako MM. Náhoda? Nemyslím si. Ahoj Martine. Ahoj diváci a speciální pozdrav posílám domů. Ahoj Lili, ahoj Meli. Tak to je pěkný. Takže to máme i s pozdravením. A Michale, o čem my si tady budeme povídat spolu? Dneska se podíváme právě na srovnání četovacích nástrojů na základě dat, co nám dodal Filip. Tak jsme vlastně vybrali 10 nejpoužívanějších četovacích nástrojů. A já bych řekl, že ty výsledky jsou celkem zajímavý a budu rád, když to tady nazdílíme, ukážeme nějaký detaily. A mám tady pak nějaký závěrečný zhodnocení nachystaný. A myslím si, že to bude spoustu informací ještě. Super. Tak mezi tím nazdílej plochu. Rejža nám tady píše, že máš změnit sdílení, aby jsme se dostali na tu správnou plochu. Tak teďka už tam jsme. Tak my jsme dělali takovou ministudii, vybrali jsme 10 nejpoužívanějších chatů v Česku od Filipa a to jsou oni a pak jsme to nějak měřili. Takže tady je máme. Já asi vždycky řeknu něco k té metrice a pak tě nechám, Michale, mluvit, jak to dopadlo. Takže my jsme samozřejmě, jak jsme postupovali, vzali jsme ty chaty, nainstalovali jsme to do dvou typů stránek. Jedna byla úplně prázdná HTML stránka, kde nebylo nic, jenom ten chat. Druhá byla nějaká složitější stránka, takže jsme to testovali ve dvou různých kontextech. Měřili jsme to několik dní pomocí, chtěl jsem říct PageSpeed Insights, ale to ne, měřili jsme to několik dní pomocí SpeedCurve. A pak ještě Michal dělal ruční testy přímo v prohlížeči, aby jsme si to upřesnili. Tak a samozřejmě, že zdravíme pana režiséra, který mi píše, že jsme zapomněli na jednu důležitou věc. My jsme se totiž na začátku vás diváků ptali, jak je to s těmi chaty, jak je používáte. Tak pojďme na to. Podívejme se to na tu anketu. Tak SmartSap to vyhrál, čověče. Na druhém místě Facebook, na třetím místě nějaký chat, který se jmenuje jiný, tak ten neznám. Ale dělám si legraci. Takhle to vyšlo to takhle i Filipovi, ten SmartSap je jednoznačně nejpoužívanější na těch datech a Facebook, myslím, že byl na druhém místě, pak tam byl ještě hodně používaný v těch datech Live Agent, tuším, taky myslím česká nebo slovenská minimálně spolupráce na tom nástroji. SmartSap je, teďka doufám, že to řeknu dobře, ale že je český nebo slovenský nebo tak nějak napůl, prostě zdejší. Tak, Michale, a předávám ti slovo, abys nám řekl, k čemu jsme došli. Já jenom řeknu, že to první, samozřejmě, že jsme si změřili Lighthouse Score. Jo, to je tak združení všech syntetických metrik, tak to je jasný, že jsme to museli zkusit. Je to tak. Martin, já bych ještě doplnil tebe, ještě jsme to měřili samozřejmě na PageSpeed.cz a nejenom ve SpeedCurve, ale měli jsme samozřejmě duální test, že jo, aby jsme ověřili, že SpeedCurve měří správně. Takže se pojďme podívat na ty výsledky. Lighthouse Score za mě nebylo úplně nějak extra překvapivý ten výsledek, de facto to sumarizuje ty další metriky, na které jsme se dívali. Dost to vlastně s tím následujícím, co budeme ukazovat, koreluje. Takže tady vidět, že tři četovací nástroje získávají na té prázdné stránce, vlastně kde je jenom spuštěný ten chat, tak získávají 100%. A je to hlavně z důvodu toho, že jsou všeobecně připravený hodně light, hodně lehce, stahují málo requestů, málo dat a díky tomu vlastně to Lighthouse Score je jako poměrně dobrý, velký, to je super. Já bych řekl, že cokoliv, co ještě do té 90, tak je asi v pořádku, nebo i na základě těch dalších metrik potom uvidíte sami, že to ještě není nic kritického. Už tady jsou vidět dva propadlíci. Jo? Je tady Zopim, je tady ManyChat, kteří jsou už na tom jako dost bídně. Na prázdné stránce se načítá jenom chat a vlastně, když si představíte, že budete stavět někam jako tu svoji stránku a začnete s takhle špatným skóre, tak kam se dostanete? To blbý. Člověk tam přidá pár dalších komponent a je na daleko menším skóre než 65. To je hodně. Je to dobře. Hodně špatný. Tak, další metrika byly přenesené data. Martine, budeš to nějak?
Přenesené data. My víme, že tohle je často měřeno spolu s množstvím requestů a my jsme to změřili jenom jako vedlejší metriku. Já bych chtěl k tomu jenom říct, že to není ta nejpodstatnější metrika. My se k té podstatné metrice ještě dostaneme a pojďme se podívat, kolik nám to přenáší dát ty chaty. Jo, přednáší, zase, když bychom si vzali ty tři, které byly nejlepší v tom srovnání score toho Lighthouse, ten LimeTalk, Lactela, Live Agent, tak ti přenáší hrozně jako málo dat a proto to lepé score je tak dobrý. A máme tady potom dva takové speciální případy, kdy jako přenáší ten chat 1 MB dat a víc, jo, což už je za mě teda jako kriticky, jak jsi říkal, že tohle není jako důležitá zase tak metrika, tak já bych ti možná oponoval, protože třeba Facebook zrovna tím, že generuje hodně dat a zároveň hodně requestů, tak může reálně zpomalit ostatní zdroje na té vaší stránce a už vlastně i rozdíl mezi prázdnou stránkou s Facebookem a s nějakou naplněnou stránkou s Facebookem je jako radikálně. Radikálně je právě díky tomu, že přináší hodně dat. A takže je to důležitá metrika, určitě se, jako bych se na tohle díval. Jo? Kolik ten chat sežere dat je podle mě důležitý. Případně je potřeba se k tomu nějak postavit. No. Určitě jo, jako přímo na uživatele to jako bezprostřední vliv nemá, k tomu se ještě dostaneme, jaká ta metrika tam má bezprostřední vliv, ale může to mít vliv na ten síťový přenos a upřednostnění věcí, které ten uživatel vlastně nepotřebuje nutně. Nemluvím o tom, že přenášet mega dat jenom na chatovací widget je... No, nebudeme to rozbírat. Není to pěkný určitě. Je to tak, já bych řekl, že jako za hodně uspokojivý výsledky se dá považovat to do těch 50 kilobajtů, což jsou tady 4 zrovna, se vlezou. A ten průměr může být, dejme tomu, do těch 250, bych ještě jako nad tím jako řekl, že je to OK, ale cokoliv víc už je podle mě jako špatně. Jako už půl mega je jako napováženou, bych řekl, na takovou věc. Nebo určitě na kritický render. Je to jako, jo, je potřeba říct, že tohle jsou přenesené data ve chvíli, kdy se stránka načítá. Jo, takže už je to dost. Super, pojďme dál. Počet requestů zase za mě jedna z těch méně důležitých metrik. Ty mi to třeba budeš vyvracet asi stejným argumentem, jako jsi mi to vyvracel teď, že jo? Ale je to věc, která teoreticky možná toho uživatele nemusí tak moc trápit a já to vysvětlím až na konci. Teďka ale dám slovo Michalovi. Jo, tady bych ani neřekl, že ty výsledky jsou nějak úplně jako, že by to mělo nějaký radikální dopad. Možná bych tady teda souhlasil s tím, že tato metrika není zase tak důležitá a samozřejmě, kdyby to vztahovalo staré questy, tak z ta souboru, tak už bych jako nad tím se hodně zamyslel, jestli to je vlastně dobrý nástroj. Jo, vidíme tady zase opět ten LimeTalk Dactela, tak stahují jenom 5 souborů na to, aby spustili chat, což je úplně jako neuvěřitelný. A když si započteme to, že tam musí být nějaká jako inicializační komunikace, vrať mi nástroj pod nějakým IDčkem jako klienta, tak vlastně to přinese jenom 5 souborů a ten celý chat je jako vyrenderovaný. Takže to byla super práce za mě. A řekl bych, že cokoliv ještě tady do těch, nevím, 20 i těch 30 si myslím, že je úplně v pohodě a jako i těch 42 toho Facebooku a už 49 toho ManyChatu, jako pořád se to ještě asi zkousnout dá, pokud by ty data byly malý, což u toho Facebooku a ManyChatu zrovna není. Takže tam bych už, jo, je ta korelace vlastně s těma datama, s těma přenesenýma kilobajtama už bych si na to dal pozor. Super, tak co dál? Total blocking time, tak tady tohle je moje oblíbená metrika z těch všech. Já samozřejmě, každá má nějaký význam, nicméně tady tohle je čas, který výpočet JavaScriptu, když to zjednoduším, v tom chatu zablokuje hlavní vlákno prohlížeče. To znamená, že ta stránka je neinteraktivní jenom díky tomu, že tam je ten chat, nebo že se tam inicializuje ten chat. Tak jak jsme tady dopadli? Tady je něco červený, ale jenom jedno, tak to je... Jenom jedno, což je víceméně jako pozitivní výsledek, bych řekl. A zopím teda ten vlastně
sní celou sekundu na pomalém zařízení, na prázdné stránce z nějaké interaktivity. Já bych možná jenom doplnil, Martin, není to jenom JavaScript, což si ukážeme potom, já tady mám konkrétní ukázky a průběhu načtení těch prvních tří SmartSapů, Facebooku a Tavku. A tam je vidět, že to není jenom JavaScript a je to celkem překvapivý, nebo mě to teda na první dobrou překvapilo, a že do toho promlouvá třeba i jako parsování toho HTML, ono jako má to svoje návaznosti, já to potom ukážu. Ale podívej se třeba zase jako LimeTalk a Live Agent má jako 0 milisekund, mm-hmm. jo, což je prostě úplně superový výsledek. Mm-hmm. Málo přenesených dat, a, jo, málo requestů a ještě to nic neblokuje. A paráda. Super. Já tady můžu říct, že SmartSap tady má 270 milisekund, jo, zhruba to není, je to samozřejmě, že se to může proměňovat mírně, ale tady já bych jenom zmínil, že SmartSap teď pustil novou verzi toho widgetu a že tady, že na tom udělali docela dobrou práci a u klientů, kde to dlouhodobě měřím, tak ten přechod z té předchozí verze na tu novou znamenal v téhle metrice pokles o třetinu a více, jo. Takže tady určitě dobrá práce. Je vidět, že to řeší ve SmartSapu, takže jenom posíláme písničku, ne, ale poděkování. Určitě, to si zaslouží, určitě pochvalu. A zároveň bych řekl, že těch 270 milisekund není nic kritického, protože, jak ukážu v té ukázce, tak ono to je dávkovaný, ono to není jako čas za ráz. Jo, je to v nějakých cyklech, takže ono ten dopad nemá úplně jako tak děsivý. A to pořád se to dá ještě, řekl bych, že tohle číslo ještě v pohodě, jo, samozřejmě zase napovážu neuže ten ManyChat a samozřejmě zopím. To už je špatný. Tak, já bych se možná přesunul k těm ukázkám, ať ukážeme něco konkrétně. Martine, možná jenom potvrdit, jestli to je vidět, nebo jestli to mám nějak přizumovat. Vidím žíželky, takže všechno vidíš žíželky, super. Tak ano. Máme tady nový termín pro záložku performance a jsou to žíželky. Pojmenoval to tak jeden z našich klientů během hovoru a nám se to tak líbilo, že to teďka budeme používat taky. A díváme se na žíželky teda SmartSapu, což je ten chat, který bych řekl, že nejpoužívanější, dokonce bylo dohlasované tady v našem slajdu. A řekl bych, že ten průběh celkově toho načtení je velice uspokojivý. Vidíte, že tady je ten malý počet souborů, který se přenáší a když bychom si přiblížili právě to hlavní vlákno, tak je vidět, že až ve chvíli, kdy se ten skript nebo respektive ten chat nějakým způsobem renderuje do obrazovky, jo, což tady bychom si mohli ukázat právě na tom přehledu toho frameu, toho načítání, toho obrázku, který vlastně jako zrovna je vykreslený, tak až v té době je vlastně tady nějaký první zásek a druhý zásek je vlastně vychodce, kdy to doběhne, kdy ten chat se nějak inicializuje, což je v pohodě. Tady vlastně ten první zásek je nějakých 220 milisekund. Není to asi něco, co bych si už úplně uživatel všimnul, ale dá se na tom samozřejmě ještě zapracovat. Co mě tady zarazilo z pohledu toho načtení a vlastně byla to pak taková další metrika, kterou jsem kontroloval, tak je to, za jak dlouho se ten chat zobrazí, což mě z začátku nenapadlo, ale je to vlastně taky taková jako UX věc. Jako mohli bychom říct, že to není tak důležitý z pohledu třeba jako důležitosti obsahu na té stránce, ale když už tam ten chat implementuji, tak asi nechci, aby se mě jako objevil až po 20-30 vteřinách, že chtěl bych to mít nějaký jako kontinuální výsledek během toho renderování. A tady si myslím, že zrovna ten SmartSap trošku jako kulhá, protože se to tady vlastně vyrenderuje v nějaké páté sekundě na prázdné stránce, což je něco, na co bych se podíval, ale jako nevidím to jako něco kritického. Mm-hmm. A druhý ten výsledek je Facebook, který vám chci ukázat. Tady je samozřejmě vidět primárně právě ten network, jo, tohle je ten network panel, co se tady hodně žlutých žíželek, dlouhých žíželek. Hodně stahovaných javascriptových souborů, pokud tohle neznáte. Takže je to Michale, tak, hodně, pojmenuj hodně, to nějak. Hodně stahovaných souborů, hlavně hodně velkých jako javascriptů. Jo? Je potřeba to vlastně všechno přenést na počítač. A když se podíváme tady na nějaký jako konkrétní výsledek,
což to tady se mnou nějak úplně nekamarádí a ty žílky jsou delší než ty data, co to tady uvádí. Asi je to kvůli tomu, že to zpětně načítám. A jsou tam prostě jako 200 kilový soubory a není jich málo, jo, zrovna. Takže je potřeba zase potom nějaký čas na to zpracování a samozřejmě to žere ten výkon. A tady je právě vidět i, Martine, to, že to není jenom jenom zpracování JavaScriptu, tady je právě jako long task, dlouhý task blokující toho Facebooku. Jo, samozřejmě se tady parsují JavaScripty, ale do toho se tady přepočítávají styly a doposílají ještě nějaký requesty dál. Takže není to jenom JavaScript, je to tak jako všecko dohromady, co se tam vlastně, jako co ten browser musí udělat. Jo. To je důležitý si říct. A z pohledu Facebooku jedna zajímavá věc a renderují to vlastně celý ten chat do iframeu, což vlastně tady v těch výsledcích vidět, protože hlavní vlákno prohlížeče, který vlastně se stará o to, aby uživatel dostal odpověď, aby se mu renderovala stránka, tak je poměrně prázdný. A druhý vlákno, který tady je, tak je právě frame, který je pojmenovaný jako Facebook, aby tam URL Facebooku, tak slouží právě na čtení k tomu toho chatu. A Chrome funguje tak, že každému tomu vláknu přidělí, respektive těm frameům přidělí svoje vlákno, takže nám to úplně neblokuje ten prožitek z té naší stránky, nicméně vidět, že tady nějaký ten čas tímto CPUčko tráví, samozřejmě v tu chvilku, kdy CPUčko takhle je zatížený, tak to i ovlivňuje jako nějak negativně náš kód, ale nebude to mít takový dopad, že by se ta stránka jako vyloženě na tady 300 milisekund sekla. Jo, bude to nějaký zpomalení. Tak, pojďme dál. Tavk. Tavk mě milé překvapil, jednak málo requestů, druhá rychle se zobrazuje. Zobrazuje se vlastně víceméně hnedka po tom, co se dostahuje ten JavaScript a nějak se tady zinicializuje. Jo, tak už se tady začíná ještě se tady začíná stahovat teda ty Google fonty. Hnedka se zobrazí nějaká skoro třetí vteřina, nebo 2,5 vteřina je vlastně ten chat zobrazený. Málo blokujících tady tásků. Jediné, co mě zarazilo, tak se tady stahují několikrát ty stejné fonty, což je zajímavý. A možná by se na to vývojáři mohli podívat, ale jinak si myslím, že ten průběh je dobrý. Procesorový čas se taky zdá v pohodě, jo, jsou ty dva ty tásky, které tady jsou a dá se to přežít, asi to není nic zásadního, řekl bych, že Tavk je dobrý. Super, tak tady tohle bylo rychlé srovnání těch nejpoužívanějších, je to tak? Je to srovnání těch nejpoužívanějších. Já jsem si ještě vytáhl jednu takovou zajímavost. Vytáhl jsem si Daktylu semka, protože mě zaujalo to, že to má jako zajímavý ty metriky. Tak jako v čem se liší vlastně. Jo? To je důležité si asi ukázat, co dělají vlastně jinak a v čem jsou jako lepší, dejme tomu. Tak ta Daktyla mě překvapila, že vlastně stahuje jenom ty tři soubory. Jo? A je to rychle vykonaný. Takže tohle je úplně jasný. A samozřejmě tady nějaký ten procesorový čas, ten ale není nějak jako zásadní, blokujícího je tady nějakých 45 milisekund, 640, což je v pohodě úplně. A vidíme, že ten chat se tady zobrazí při nějaké třetí vteřině. A já jsem hledal, jako, jak je možný, že jedna chatovací služba to zobrazí jako za tak málo dotazů, a vlastně poměrně rychle a druhá, to trvá jako mraky času, tak kde je ten vlastně jako reálný rozdíl? Proč bych měl si vybrat ten složitější nástroj a ne tady tenhle jednoduchý? A zaujal mě tady to, že Daktyla hodně jako šetří ten uživatelský zážitek z toho, nebo takhle, udělala kompromis. Udělala rychlou inicializaci toho chatu, ale ve chvíli, kdy začnete s tím prvkem interagovat, tak to ještě nějakou dobu trvá a to je jeden z výsledků, který tady mám, kdežto třeba Facebook přenese hromadu dat, ale ve chvíli, kdy na ten chat kliknete, tak je hned. Jo, už vlastně s váma hnedka pracuje. A Daktyla k tomu přistoupila tak, že to jak kdyby lazy evaluou, jako spustí prostě s nějakým spožděním, což je úplně v pořádku technika za mě. Určitě bych to u těch chatů hledal. Jediný, co mě tady teda zarazilo, tak je tady hrozně teda dlouhý prostoj. Koukáme teda na mobilní výsledek. Tady jsem kliknul na to tlačítko toho chatu, aby se mě otevřelo.
A teďka dlouho, jo, já to ještě přiblížím, teda, nebo oddálím spíš, dlouho trvá, než se mě ten chat otevře. A co bych řekl, že je špatně, tak z pohledu uživatele není vůbec vidět, že jsem na ten chat kliknul. Takže tohle je určitě něco, co bych vyřešil. Nevadí mě tak to, že to trvá dlouho, ale že nemám žádnou odezvu a je to vlastně na úkor toho kompromisu, který oni udělali. Nemají ten chat vlastně vůbec aktivní do té doby, než na něj klikám. Přístup dobrý, ale ještě bych to fixnul. A celkově ta Daktela funguje tak, že komunikuje hodně se serverem a vždycky každá ta akce se nějak jako čekne se serverem, vrátí se nějaká odpověď a proto se to všechno tak řetězí a dost bych si tam pohlídal ten uživatelský zážitek z toho. Je potřeba na to určitě mrknout. Mm-hmm. Tak, to je z toho měření asi všechno. Pojďme na tu, myslím si, že nějakou výsledkovou listinu ještě máme, že jo? Jo, tady jenom zhrnutí těch časů. Daktela teda ta tady není, ale ta je na nějakých 3 vteřinách, tak SmartSub se zobrazí do 5 vteřin zhruba, Facebook do 7, je to kvůli těm velkým souborům, Tavke je z těchto 3 nejrychlejší, do 3 sekund je komplet zobrazený. A zhrnující tabulka, tak Martine, vypadá takhle. Myslím si, že tady máme jasný jako vítěze z pohledu performance. Mm-hmm. Myslím si, že to je i díky tomu zelenému zvýraznění úplně jako jasně zřetelný, že tyhle 3 chaty jako z pohledu performance určitě vedou a zároveň si myslím, že jsou tady úplně evidentní strašáci, no. Myslím si, že jsou 3 teda. I když Facebook je poměrně jako oblíbený a je to taková jako nejpřímorečarejší asi cesta pro vybrání chatu, že jo, ten Messenger všichni znají, tak přece jenom ta z pohledu performance ta asi úplně ideální nástroj, jak momentálně není. Jsou tu lepší, tak bych to řekl, jsou tu lepší. Super. Minimálně pozor na něj a samozřejmě mi to nechcem asi jako uzavírat, takže tohle ano, tohle ne. Těch parametrů pro výběr takových nástrojů je samozřejmě víc než rychlost. My jsme chtěli přispět do toho rozhodovacího stromu, který třeba vy děláte, když si vybíráte chaty, tak abyste zohlednili vždycky tu rychlost. A pokud je vám to jedno, tak vybírejte podle rychlosti a pokud chcete třeba používat hodně populární nástroje, tak když se tady dívám na výsledky SmartSapu, tak nejsou špatné, že jo, je to nejpoužívanější nástroj. A tímhle bychom to asi mohli shrnout. Jo, souhlas, Martine. SmartSap mě mile překvapil, jako určitě super práce. Řekl bych všude, kde vychází ty sloupečky, jakože to není nějak zvýrazněný, což je jich tady víc těch nástrojů, tak si myslím, že to jako pořád je v pohodě a určitě bych to nezahazoval ani ten Facebook, tak jak říkáš ty, je to jeden z argumentů a je potřeba zvážit, co je vlastně pro vás ten jako benefit, to třeba jestli to uživatelé znají, umí ovládat, může být určitě výraznější benefit než performance, záleží na konkrétním případu.